Tak ještě jednou dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta je bezpečnostní expert pan Jan Skalický a já ho volám, jestli se dobře slyšíme. Dobrý večer, pane Skalický. Dobrý večer, pane redaktore, a dobrý večer posluchačům. Tak my jsme se domlouvali posledně, že bychom si udělali pořad o tom, co čeká všechno držitele zbraní v letošním roce po přijetí té novele nadstavbového zákona o zbraních. A ještě bych to rozšířil o jednu otázku, protože jsme se o tom také bavili. Co to bude znamenat pro domobrany? Tak není problém. To já si myslím, že na tyto otázky lze odpovědět poměrně snadno a máme v té věci jasno. Došlo již ke schválení a podpisu pana prezidenta dvou zákonů. Ano. Jeden zákon je novela zákona 119, to byl ten bývalý tisk 92, potom senátní tisk číslo 5, kterým se vynuceně implementovala směrnice, která původně se tomu říkalo mini novela, ale samozřejmě tím, jak se nabaloval čas, protože ten zákon se schvaloval asi 3-4 roky skoro, určitě 3 roky, tak se z toho stala taková hodně maxi novela. A změnila se velká spousta věcí. Ten druhý zákon, který jste zmínil ve vztahu k těm domobranám, to je ten bývalý tisk 669, je rovněž podepsán panem prezidentem a čeká se, že vyjde ve sbírce zákonu stejně jako ta novela. Účinnost zákonu uvažujeme, že nastane, tam je v těch zákonech uvedeno 15 dní od uveřejnění ve sbírce. A protože ten zákon, který novelizuje 119, je potřeba, aby vstoupil v platnost nejlépe o víkendu z toho důvodu, že bude mít poměrně velké nároky na změny v centrálním registru zbraní, takže potřeba ten centrální registr vypnout, pracovat na jeho změnách a zase zapnout, tak vstoupí v účinnost zjevně k 1. únoru, kdy tam je ten volný víkend, aby bylo možné ten chod nebo ten přechod na ta nová pravidla připravit a spustit. Co se týče té novely zákona o zbraních, o tom jsme hovořili mnohokrát, tam samozřejmě došlo k tomu, že jsme se podrobili tomu eurodiktátu a zavedli jsme nové kategorie zbraní, nově zakázané zbraně, to jsou té kategorie A1, a nově zbraně povinně registrované, a to je kategorie zbraní C1. My jsme se tam trošičku, zejména u těch C1, odchýlili od toho evropského diktátu a ještě je to tam trošku širší, než to původně mělo být. A je dobře, že organizujete tento pořad dnes, protože nám zbývá necelý měsíc do účinnosti zákona. Třeba někteří posluchači budou chtít ještě využít toho současně platného zákona, třeba si nějakou zbraň pořídit, kterou potom by už museli třeba registrovat a nechtělo by se jim do toho. Takže, co se týče toho, jak jsem řekl, zavedli jsme tu kategorii zbraní A1. To určení, která zbraň do té kategorie spadne, tak u těch nových zbraní, které se budou prodávat, které budou uváděny na trh, to bude jasné. Budou to zbraně, které vznikly přetvořením se ze zbraní plně automatických, což se domnívám, že u nás nevznikne ani jedna, protože všechny zbraně budou nově vyráběny a budou už vyráběny jako samonabíjecí. A pak to budou zejména u nás zbraně, které budou mít v sobě jaksi implementován takzvaný nadlimitní zásobník. To znamená, u pistolí, u krátkých zbraní to bude zásobník, který bude obsahovat více než 20 nábojů, 20 ran, a u zbraní dlouhých, u pušek, karabin, by to mělo být zásobník nad 10 ran. Samozřejmě vztahuje se to na zbraně samonabíjecí, nikoli opakovací. Jaký je rozdíl? To budou ty zbraně nově zakázané. Pane Skalický, jaký je rozdíl mezi samonabíjecí zbraní a opakovací zbraní? Samonabíjecí je zbraň ta, kde střílí vždycky po jedné ráně a jenom mačkáte spoušť a střílíte do té doby, než vám dojdou náboje v zásobníku, to znamená těch 10 nebo 20. Opakovací zbraň je ta klasická puška, kterou vidíte ve filmech z druhé světové války, kdy před každým výstřelem ta obsluha musí tu zbraň nabít znovu. Jo, natáhnout ten závěr. Nábojové schránky nebo zásobníku. Mm-hmm. Takže tam potřeba ještě nějaká manipulace,
takovou typickou opakovací zbraní revolver, který je jednočinný, to znamená víceméně tam musíte tím kohoutkem prostě posunout válec, který vám přehodí komoru z té prázdné na tu nabitou a stiskem spouště zase odpalujete. Po případě můžete mít dvojční revolver. To je prostě nedochází víceméně k využití té energie toho předchozího výstřelu k tomu, aby ta zbraň se přebila sama, ale musíte nějaký úkon tomu přebití udělat vy sám. Takže to je zbraň opakovací, na tu se to nevztahuje, vztahuje se to pouze na ty zbraně samonabíjecí. Takže to jsou ty kategorie z evropské směrnice A6 a A7. Pak je tam ještě ta nově zakázaná kategorie A8, která se zabývala sklopnými pažbami, které Evropa, nevím proč, považuje za velmi nebezpečné. Asi, jestli, když je to velká pažba, jak si když někoho přetáhnete, že to bolí víc, nevím, nerozumím tomu. Nicméně, my máme koncipován zákon tak, že zbraň, která je, má hlaveň delší než 300 mm a je delší než, nebo je kratší než 300 mm a je celkově kratší než 600 mm, tak je u nás krátkou zbraní, to je z pistolí. A evropská směrnice právě tyto jakoby sklopky definuje jako dlouhé zbraně, to znamená tato kategorie díky dikci našeho zákona, který platí od toho roku 2002 nebo 2000, od 1. ledna 2003, tak je považována za zbraně krátkou a my tuto kategorii vůbec nenaplňujeme. Takže u nás naši občané budou mít asi největší problém s tím, že budou chtít větší zásobníky, než jsou ty stanovené, to znamená takzvané nadlimitní, a tam budou muset žádat o ty výjimky a potažmo u některých zbraní, kde ta historie bude nejasná, tam bude potřeba nějakým způsobem spolupracovat s policií na určení kategorie té zbraně. To je ta kategorie A6, předělané ze plně samočinných, kdy v minulosti někteří výrobci nebo prodejci skutečně ty zbraně vyráběli tím způsobem, že dovezli nebo nakoupili plně samočinné zbraně a v tom centrálním registru zbraní pouze provedli změnu ze zbraně samočinné na zbraň samonabíjecí společně s tou technickou úpravou a potom tato zbraň by vyhovovala právě tomu omezení stanovenému Evropskou unii, že to je zbraň kategorie A6, to znamená zbraň předělaná, nikoliv nově vyrobená. Říkám, to, co se dává teďka na trh, prakticky všechny firmy, ať už je to, co vypadá jako vojenská zbraň, ale je to civilní samonabíjecí zbraň, nebo je to nějaká úplně fungulnová výroba, tak většinou v tom centrálním registru zbraní to skutečně vzniklo z hlavních částí zbraní, byť třeba i byly použité, a tím pádem to nesplňuje to omezení stanovené Evropskou unii, že se jedná o předělávku, protože u nás existuje právě zase z evropské směrnice transformovaný zákon, který implementuje, a je to zákon 22 z roku 1997 sbírky o technických požadavcích na výrobky, který jasně stanoví, co to je výrobce, co to je dovozce a co to je uvedení na trh. To znamená právě de facto tou svojí dikcí de facto neguje tu představu Evropské unie, že všechno, co vypadá jako zbraň třeba AK, Kalašnikov, nebo co vypadá jako naše SA-58, kterou všichni starší muži znají z vojny. Takže je tou zbraní zakázanou, nově zakázanou, tak opravdu není. Právě tato směrnice to určuje, že to tak být nemůže a že skutečně půjde pouze o ty zbraně, které v centrálním registru zbraní byly zaznamenány jako plně samočinné a nějakou technickou úpravou se z nich stala zbraň samonabíjecí. Takže to je k těm zbraním, které budou nově zakazované nebo na které už nebude možno žádat jaksi při jejich nabití povolení, ale bude třeba žádat výjimku. Ta výjimka na zbraň kategorie A1 je v té novele zákona koncipovaná jako nároková, to znamená, když splníte ty požadavky, které zákon ukládá, tak vám ji vydat musí. Není tam možnost toho policejního orgánu, aby říkal, že se mu nelíbíte a že třeba máte špatný zájem o ty zbraně nebo něco podobného, nebo že nedostatečný zájem a střílíte málo třeba, nebo jste špatný sportovec a že vám tu výjimku nedají, to ne. Takže já si myslím, že z tohoto pohledu jsme se s tím vynuceným eurodiktátem vypořádali dobře, protože samozřejmě musíme plnit to, co ta Evropa po nás chce, nemáme vládnoucí garnituru, která by řekla odcházíme,
ale na druhou stranu skutečně jsme tam neudělali nic, co by ty lidi omezilo, ohrozilo v těch jejich právech. Na tu výjimku víceméně je schopen dosáhnout asi každý občan České republiky. Ty důvody jsou tam sice jasně stanovené, jsou náročné, nicméně jsou splnitelné. Tak teďka, abychom byli jasní, můžete vyjmenovat ty výjimky, které by ti žadatelé mohli požadovat? Jaké jsou ty výjimky? No ne, to je výjimka na nabití té zbraně kategorie A1. A tam samozřejmě je to paragraf 11, kde víceméně se stanoví, pro co, z jakých důvodů můžete výjimku žádat. To znamená, je to, ať už je to sportovní činnost, kterou dokládáte nějakým způsobem, že sportovně střílíte a k té sportovní činnosti potřebujete tu zbraň, anebo je to třeba i ochrana života, zdraví a majetku v citlivých prostorách, kterými se rozumí takové prostory, které jsou zaručeny, nebo jejich nenutnutelnost je zaručena jiným právním předpisem, anebo míst, kde se zpravidla zacházejí stejno zranitelné cíle. To znamená, tam skutečně to uvedení toho důvodu je poměrně široké, je umožněno právě tou dikcí té směrnice, protože pochopitelně ta směrnice třeba vysloveně uvádí, že je možné výjimky na tyto zbraně dávat pro ochranu zvláště cenných jaksi, majetků, dokladů nebo transportu nějakých cenin nebo transportu peněz a podobných věcí. Ale samozřejmě my se na to díváme tak, že transport peněz je potřeba chránit, je to ten evropský důvod, který je správný, ale samozřejmě v těch citlivých prostorech, kde jste obzvlášť zranitelní, tak ta ochrana života je ještě daleko, daleko cenější než ochrana nějakého balíku peněz. To znamená, ten důvod skutečně tady je uveden tak, že přesně třeba jako to v našem trestním zákoně, že tam první jako nejzávažnější jsou ty trestné činy proti životu, to má vražda, tak i tady z tohoto pohledu my říkáme, že ten život toho člověka, který je v tom citlivém prostoru nějakém, tak je cenější třeba než ten milion, který je vedle něj uložen. Takže, jak říkám, každý ve spolupráci s policisty, kteří jsou na toto již proškoleni, bude schopen nějakým způsobem si ty důvody vydefinovat. Samozřejmě neznačná podmínka je, že ten člověk musí být držitel zbrojního průkazu, takže musí splňovat ty čtyři základní podmínky: bezúhonnost, spolehlivost, zdravotní způsobilost, odborná způsobilost. A opět v novele nám zůstává ten právní nárok na ten zbrojní průkaz. To znamená, zase, jestliže samozřejmě ty podmínky jsou náročné, ten zdravotní stav musí být dobrý, nemůže ten člověk trpět nějakou duševní chorobou nebo něčím, to samý ta zkouška odborné způsobilosti je poměrně náročná, dost lidí s tím má problém, ale ve chvíli, kdy toto splní, tak samozřejmě zase neexistuje možnost říct, my ti to nedáme, nám se nelíbíš, nebo máš špatný politický názor a proto ti to nedáme. Takže to ne, to u nás není. A to se nám povedlo i v té novele zachovat. Teď vy jste říkal taky, že lidé mají měsíc na pořízení se zbraní, než zase budou muset registrovat. O jaké zbraně se to jedná? To je ta druhá skupina zbraní, které víceméně my jsme byli povinni zavést tu kategorii zbraní C1. Ta kategorie se bude vyznačovat tím, že na tyto zbraně nebude požadován zbrojní průkaz, bude, že to vlastnit každý občan nebo i právnická osoba, která jaksi je registrována v České republice. Je tam požadována nějaká základní bezúhonnost, to znamená, nemůže ty zbraně vlastnit ten, kdo je momentálně podmínečně propuštěn z vězení, kde seděl 5 let a po 3 letech ho pustili, tak tam samozřejmě toto právo je mu odňato. Ale to je věc, kterou si způsobil sám. Ten člověk musí být svéprávný, protože předpokládá se, že když tu zbraň bude vlastně právnická osoba, tak je tam nějaký statutární orgán, který svéprávný je. Takže tato zbraň tu může nabít ten, jak už jsem řekl, právnická nebo fyzická osoba a má povinnost ve lhůtě 10 dní si to vlastnictví přihlásit na policii. To je všechno, ty povinnosti, co z toho plynou. Ve chvíli, kdy samozřejmě tu zbraň nějakým způsobem prodá, převede ji na další osobu, tak zase tento skutek musí té policii ohlásit. Vzniklo to tak, že samozřejmě
Evropská unie nařídila pro znehodnocené zbraně, to znamená železo, které nemá prakticky žádnou bojovou hodnotu, je to prostě trubka železná, tak tento režim zbraní kategorie C, jakoby povinně registrovaných, nám nařídila Evropská unie. A protože my máme, na rozdíl od Evropské unie, ten zbrojní průkaz navíc, protože v Evropě ho většinou neznají, tak aby právě nedošlo k nadměrné buzeraci těch lidí, tak byla vymyšlena ta kategorie C1, kde ten zbrojní průkaz se nepožaduje a plní se ten evropský diktát toho, že ten široce musí zaregistrovat. Naše vnitro, je to pozměňovák pana ministra Hamáčka, k tomu dalo ještě další zbraně, které nám sice Evropa nenařizovala, ale které jsme víceméně jako usuzovali, že nebo mi vnitro usoudilo, že by měly být registrovány. A to jsou zbraně expanzní, takzvané plynovky, zbraně, které dělají hluk, nevystřelují střely a pro obranu se jako teoreticky dají používat tím, že se do toho dá ten takzvaný pepřový náboj, který vystřelí mrak nějaké dráždivé látky, ale nejsou to pevné věci. A dále samozřejmě se tam dávají zbraně Flobert. A zbraně Flobert víceméně nám dělaly poměrně problémy v minulosti z toho důvodu, že ne veškerá výroba těch zbraní Flobert byla úplně v pořádku. Docházelo k tomu, že někteří výrobci používali ostré zbraně, třeba revolvery, a ty zbraně nějakým způsobem upravovali tak, aby je uvedli na trh jako zbraně Flobert. Tam ne úplně dobrou práci odvedl Český úřad pro zkoušení zbraní a střeliva, který tyto zbraně jaksi připustil na civilní trh. A byla s tím řada nepříjemností, protože samozřejmě jsme národ kutilů a řada kutilů, kteří neměli z nějakých důvodů zbrojní průkaz, třeba i z důvodu nějaké kriminální minulosti nebo špatného zdravotního stavu, co se týče psychiky, si tyto zbraně pořídili a tím kutilstvím z nich udělali zbraně jaksi podstatně výkonnější. Nejznámější případ tohohle z toho je případ, tuším, že to bylo v Jincích, asi 2 roky stará věc, byla to vražda a sebevražda právě touto zbraní, byl to revolver Flobertkový, který někdo převrtal na ráže 38 speciál a manžel nejdříve zabil svoji ženu a pak zabil sebe. Takže a samozřejmě s tím řada dalších trestných činů páchaná, takže stát víceméně přistoupil k tomu tak, že zaprvé ty zbraně se budou registrovat, to znamená, není to nic o ničem, s těma zbraněma se může dále střílet mimo střelnici, ale je to o tom, že ta policie bude vědět, že tu zbraň někdo má a v případě nějakého podezření si může tu zbraň vyžádat a chtít se na ní podívat, jestli na ní třeba někdo nekutí. A další věc, která samozřejmě postihla tyhle ty zbraně Flobert, je to, že novela zákona výslovně zakazuje přestavbu zbraní kategorii ABC, to znamená těch zbraní, které jsou na zbrojní průkaz, na zbraně Flobert, které teď teda už bylo registrované, ale bez zbrojního průkazu a dříve byly jako kategorie D zcela volné. To znamená, vytváří se tady takové dvě záklopky, které z části si prostě ta společnost udělala tím, že to ne vždycky bylo úplně v pořádku. A stát si domnívá, že víceméně tímhle s tím tento problém toho českého kutilství na těchto zbraních vyřeší. Co se týče těch zbraní expanzních, ty jdou pod zákon, protože jsou prakticky nejčastěji používané při trestné činnosti, protože byly v současné době byly zcela volně prodejné, to znamená, kdokoliv zatím si je mohl koupit. A na první pohled, samozřejmě ve chvíli, když s tím někdo vlítne na poštu nebo do banky, tak nebo k benzínové pumpě, tak není úplně zcela zřetelné, jestli ta zbraň je expanzní, to znamená, de facto dělá jenom hluk, a nebo jestli je ostrá, to znamená, že tyto zbraně hrály roli v řadě trestných činů a tím pádem opět stát chce zaprvé teda zamezit jaksi volnému držení nebo volnému nabývání těchto zbraní osobám, které mají nějakou tu bohatou kriminální minulost, kterým to právo odnímá, a pochopitelně zase chce nějakým způsobem mít možnost se na tu zbraň podívat v případě toho, že by bylo podezření, že ten jedinec na té zbrani dělá úpravy, které by vedly k tomu, že ta zbraň bude významně účinnější. Tak abych tomu rozuměl, to znamená, že se jedná o ty plynové pistole.
Ano, jedná se o plynové pistole a jedná se o flobertky, to znamená o zbraně, které vystřelují střelu. Je to střela podobná diabolce, které jsou limitované ústěvou energií 7,5 joulu a které jsou doteďka volné. Ty zbraně budou volné do účinnosti zákona, to znamená do konce tohoto měsíce. Každý si je může do té doby pořídit a protože stát tady šel cestou jaksi naprostého respektování listiny práv a svobod, to znamená považuje ten majetek těch lidí za nedotknutelný, tak zavádí takzvaný jaksi plný grandfathering, to znamená jaksi respektuje nabytí toho majetku v době, kdy to bylo možné, a ty zbraně budou do konce své životnosti zbraněmi kategorie D a nebudou se registrovat. To znamená, ta zbraň, kterou si pořídí kdokoliv do účinnosti zákona, bude to asi možné i trošku po účinnosti zákona, protože se budou doprodávat zásoby. Ta podmínka té rekategorizace na zbraně kategorie C1 je dána tím, že ta zbraň musí být vyrobena a uvedena na trh po účinnosti zákona. Vyrobena, odzkoušena zkušebnou, protože ty zbraně jsou zkoušeny Českým úřadem pro zkoušení zbraně a střeliva, jsou kontrolovány technicky a uvedena na trh. To znamená, jestliže někdo doveze třeba ty expanzní zbraně z Turecka, doveze jich 1000, projdou s Českým úřadem pro zkoušení zbraně a střeliva, budou víceméně řádně ověřeny a on bude třeba druhý v řadě, tak si lze představit, že ta zbraň bude v prodeji ještě třeba v říjnu, protože se budou dopravovat tyhle zásoby a teprve zbraně, které budou víceméně uváděny poprvé na trh v rámci Evropské unie nebo po své výrobě, po účinnosti zákona, tak budou v té kategorii C1 a ty bude právě potřeba registrovat. Byť třeba na první pohled nebo na prostě pro praktické užití to budou zbraně totožné a budou se lišit pouze tím datem uvedení na trh a jedna zbraně bude v kategorii D a druhá bude v té kategorii C1. Tak, abychom to jasně vysvětlili. Lidi, protože hodně mají lidi plynové pistole. Můžou být v klidu, nic se pro ně nemění. Plynová pistole, kterou má člověk ke dní účinnosti zákona, zůstává do konce své životnosti zbraní kategorie D. Střelivo může k tomu nabývat tak, jak ho nabýval dosud. To znamená, ukáže občanský průkaz, že mu bylo 18 let. Koupí si nábojky, koupí si třeba ty světličky do toho na Silvestra a všecko jede dál, nic se neděje. Nemusí se tedy registrovat? Nemusí vůbec nic. To znamená, u těch zbraní kategorie C1 je to skutečně grandfathering tak, jak má být. To znamená, to, co bylo do účinnosti zákona, zůstává zachováno. On ty zbraní může prodat, může prostě si dělat, co uzná za vhodné. Pochopitelně nesmí páchat trestnou činnost. A teprve na ty zbraně, které se budou uvádět na trh v budoucnu, se bude vztahovat ten přísnější režim, to znamená ta povinnost registrace. Co se týče ovšem těch flobertek, tak ty flobertky v současné době právě jsou limitovány ústěvou energií 7,5 joulu. To snížení té ústěvé energie se dělá takzvanými odfuky, to znamená, buď je tam velmi nepřesná komora, nebo je tam nějaké odvedení těch plynů, aby část těch plynů z toho výstřelu byla odvedena jinam, nebyla využita k rozběhu té střely a aby ta ústěvá energie byla velmi nízká. Pochopitelně není možné tu zbraň upravovat tak, aby ta ústěvá energie byla vyšší, protože by to nesplňovalo právě tu podmínku pro zasazení zbraně do kategorie D, aby byla volná. A protože samozřejmě ty zbraně kategorie C1 budou registrovány, tak toto omezení na 7,5 joulu u flobertek se ruší. Flobertky budou moc mít plný výkon. Ve flobertkách budou zařazeny i zbraně, které jsou vráží 9 mm flobert, to znamená ty jsou v současné době v kategorii B nebo C na zbrojní průkaz, tak ty budou bez zbrojního průkazu, takže to je takový bombonek, takové zmírnění, že skutečně s flobertkami bude možné jako skutečně už i střílet jakoby třeba přesně nebo jako sportovněji nějakým způsobem z toho důvodu, že tam nebude nutné, to nebude tam to vynucené snižování ústivé energie, které samozřejmě má vliv i na přesnost té zbraně. Takže lze očekávat, že do té kategorie C1, že o ní bude zájem z toho důvodu, že ty zbraně budou vypadat podstatně lépe technicky než ty flobertky, které byly na trhu doposud. Tak abych tomu úplně rozuměl. Když si po nabití zákona
koupím flobertku, tak si budu moct koupit tu flobertku už tu opravdu neodfouknutou. Přesně tak. To znamená, bude to flobertka, kde nebude limitován její výkon, můžete si vybrat 4, 6 nebo 9 mm a samozřejmě budete do ní moc nabývat střelivo. S flobertkou můžete střílet i mimo střelnici, tam samozřejmě nesmí být ohrožen život, zdraví nebo veřejný pořádek, to znamená, nemůžete nikoho tím děsit, ale když budete střílet na vlastní zahradě a nebudete rušit sousedy, že by nemohli poslouchat večer televizi, tak to nikomu vadit nebude. A samozřejmě zase jediná povinnost je říct, já jsem ten a ten, koupil jsem tady flobertku, hlásím se k tomu. Vnitro bude připravovat, doufejme, i elektronickou možnost toho oznámení. Mm-hmm. A ten prodejce samozřejmě, když vám tu flobertku prodá, tak vás CRZ tu uvede jako toho majitele, když se k tomu přihlásíte. A nic se neděje, běží to dál. A policie má jedinou možnost, samozřejmě ve chvíli, kdy dojde k nějakému trestnému činu ve vašem okolí a bude to třeba spácháno zbraní vráží 22LR malorážkou, tak vás může zavolat a může říct, ukažte nám tu flobertku a bude třeba se dívat, jestli na té flobertce někdo nekutil a jestli z flobertky šestky neudělal právě malorážku, ze kterou by byla spáchaná ta trestná činnost. Nevíte, kolik ta... Já třeba vím, že ta 7,6 joulů, ta ústivá rychlost, to je privátko. Třeba vzduchovka, ta silná vzduchovka má 16 joulů ústivou rychlost. Kolik bude mít ta neomezená flobertka asi tu rychlost a bude s tím v podstatě možnost se ubránit proti člověku? Já se domnívám, že na obranu to rozhodně vhodný nebude. Počítejte takových 30 joulů. Jo, ale samozřejmě bude to důraznější a asi ten pachatel by proti vám nechtěl jít, kdybyste do něj střílel pravidelně 30 joulové diabolky, tak by asi z toho radost neměl, jo, a dá se namířit na místo, kde to bude skutečně cítit. Takže je možný flobertku použít pro obranu, ale samozřejmě musí se počkat, až výrobci uvedou na trh ty zbraně, které nebudou omezeny těmi 7,5 džauly. Všechno, co teďka je na trhu, to z něj pravděpodobně zmizí, o to nebude zájem z toho důvodu, že to je odfouklý 7,5 džaulu, je to skutečně prostě na té zbraní je cenné to, že se nemusí nikde registrovat a že můžete večer střílet v obejváku s tím. Jo? Ale jinak samozřejmě na obranu je to naprosto nevhodné právě kvůli té omezené ústivé energii, že když máte jako silnější bundu, tak to by ani nikdo necítil. Takže skutečně je potřeba počkat, až ten trh se nasytí nebo až na tom trhu se objeví zbraně, které budou respektovat tuto novelu tohoto zákona, to znamená pěkný flobertky, tak jak mají být, bez odfuků a budou ať už revolvery opakovací, nebo to budou nějaké pušky na nějakou sportovní střelbu. Teďka jsem viděl jeden prototyp, vypadá to hezky jako AR-15, je to jednorovná flobertka a to je právě, jako jeden výrobce to připravuje na trh právě s tím novým zákonem, s tou novelou, že víceméně osloví třeba mládež, která s tím bude nějakým způsobem trénovat. Tak a jak to bude s nákupem a registrací perkusních zbraní? Tak, co se týče perkusních zbraní, tam se to dělí. Víceméně Evropská unie si směrnicí vynutila, aby zbraně na dělené střelivo byly nějakým způsobem registrovány právě v té kategorii C. To znamená, my jsme se opět museli podvolit a my tyto zbraně, které my už máme omezené, ta Evropská unie, samozřejmě ty státy to mají různě, ale chtěla do toho zahrnovat původně i perkusní revolvery, nebo myšleno bylo i perkusní revolvery, které my máme vyřešeny od roku 1996, ale dochází k tomu, že postihuje to i ty jedno- a dvouranové předovky, nebo zbraně nadělené střelivo, správně řečeno, které my v současné době máme v kategorii D. Ještě zase, co nám platí starý zákon, jsou v kategorii D. A co bude v kategorii D? V kategorii D skončí prostě, až skončí životnost zbraně. To znamená, nikdo nemusí, co má doma, přihlašovat, nikdo nemusí to, co si koupí dneska nebo zítra, přihlašovat a může to mít, může to prodat, může prostě s tím nakládat, mu zákon dovoluje.
A ty zbraně se dělí na kategorii jaksi soudobých, novodobých zbraní nadělené střelivo, které právě díky tomu eurodiktátu musíme dát do kategorie C1. To znamená opět zbraň bez zbrojního průkazu, s nějakou základní bezúhonností, bez jakýchkoliv zkoušek, koupím si, prodejce mě zaregistruje a já oznámím policii v lhůtě 10 dní, že tu zbraň mám. A opět se nic neděje, můžu s tou zbraní nakládat tak, jak mi zákon dovoluje. U těchto zbraní už je samozřejmě a povinnost je používat na střelnici, protože jsou výkonnější. A máme další jako takovou možnost, a to jsou zbraně, které mají historický vzor, byť nebyly vyrobeny před mnoha lety. A ty zbraně, které mají historický vzor, se považují za zbraně historické. Byla rozšířena definice historické zbraně. To znamená, to jsou zbraně, které zůstanou v kategorii D a které se ohlašovat nemusí. To znamená, budeme mít dvě kategorie těchto zbraní nadělené střelivo. Jedna bude C1, to je ty great guny a tyhle si věci, které se kupují na osobní obranu. Takže zase, kdo si chce koupit zbraň, tak teďka ještě jenom na zletilost, pak už to bude potřeba zaregistrovat. A ty zbraně, které vypadají jako ta historická mambitka, má to nějaký vzor v tom roce 1840 nebo někde podobně, tak ty se prodávají nyní jako zbraně kategorie D a jako zbraně kategorie se budou prodávat i po účinnosti novely. Tak, protože tam je to díky tomu, že víceméně tato zbraň, byť nebyla vyrobena před mnoha lety, je považována za historickou, protože je víceméně historický ten její vzor, nikoli v ten daný kus, ale ten vzor té zbraně je historický a proto ta zbraň je historická. Ale pozor, jedná se skutečně pouze o zbraně jedno- a dvouranové, takže nejsou považovány za historické revolvery. Jo, pouze jedno- a dvouranové zbraně, které doteďka byly volné, byly v kategorii D, mají-li historický vzor, tak mohou zůstat volné, protože jsme si rozšířili o ten datum toho vývoje té zbraně, ten pojem té historické zbraně. Tak zeptám se zase konkrétně. Vy jste určitě znalec. No ne určitě, ale já to vím. Člověk si bude chtít koupit třeba tu perkusní pistoli Gladiator 50. To je moderní zbraň pistole. A na druhé straně se prodávají takový historický, nový historický Derringery, který vypadá jako bambitky. Tak tam je ten rozdíl. Zatímco... Ano, tam je přesně jste to vystihl, tam je ten rozdíl. Gladiator 50 bude kupovat jako zbraň kategorie D pouze do konce tohoto měsíce a potom samozřejmě může narazit u nějakého prodejce na starou zásobu, na zbraň, která bude splňovat to, že byla ověřena, uvedena na trh, že ten první prodej třeba mezi prodejci. Jo? To není uvedení na trh, neznamená, že to dostane koncový zákazník. Uvedení na trh právě v rámci toho zákona 22 je to, že to výrobce prodá tomu prodejci. Jo? A ten to má svou výlohou. Ta zbraň už byla uvedena na trh, to znamená, ta zbraň bude možný jí prodat jako zbraň kategorie D i po účinnosti tohoto zákona. Bude se na ní zastahovat ten grandfathering, ale zbraň, která bude vyrobena po účinnosti tohoto zákona v tom gladiátoru, bude právě tou zbraní kategorie C1, kterou prodejce bude muset mít na skladě na CRZ, to znamená, bude v centrálním registru zbraní ta zbraň evidována a její prodej on bude muset v tom CRZ oznámit do systému, že ji máte vy a že jste si ji odnesl a na vás bude splnění té povinnosti se k té zbraně tomu, kdy té policii přihlásit. Do 10 dnů od nákupu? Do 10 dnů od nákupu, je to 10 pracovních dní a víceméně nesplnění té povinnosti je přestupkem. Zase, já si myslím, že ta policie bude velmi rozumná, ty pokuty nebudou velké, když na to třeba někdo zapomene. Problém je samozřejmě pro toho, kdo je držitelem zbrojního průkazu, tak je to bohužel je to přestupek proti zákonu o zbraních, to znamená, je to ten evidovaný přestupek, který v případě opakování znamená na 3 roky zbrojní průkaz do čistírny, ale zase ten, kdo ten zbrojní průkaz nemá, tak já si myslím, že to nějaká stovka, maximálně tisícovka pokuty splaví a není to žádná tragédie, ale je to zbytečný samozřejmě, je to zbytečný prostě se na tyhle věci vykašlat, pakliže to není složitý a říkám, domnívám se, že vnitro do té doby vymyslí možnost elektronického ohlášení, že tam nebude nutnost tu zbraň předkládat, ale že prostě se přihlásíte na nějakém formuláři s nějakým elektronickým podpisem,
že to je vaše. Jo? Tak. Co mám informace, k těmto zbraním ani nebude vydáván průkaz zbraně. Tak, to máme ten gladiátor. A teďka ta firma Deringer dělá takové ty repliky těch bambitek, jsou to nové. Tak... Má-li to historický vzor, má-li to, bylo-li to vyvinuto před tím rokem 1890, tak je to dále historická, nebo je to nově historická zbraň a je to dále zbraň kategorie D, to znamená, nikdy ji hlásit nebudete. Tak, ale samozřejmě je to historický vzor, to znamená, pro tu obranu to není moc vhodné z toho důvodu, že ta bezpečnost těch zbraní v tom roce 1890 a letech předtím nebyla braná moc vážně. To znamená, ve chvíli, kdy ta zbraň se budete mít natažený kohoutek a upadne vám, tak vám nikdo nezaručí, že ta pádová jistota té zbraně bude na takové úrovni, aby se nedošlo k nějaké tragédii. Takže zase pro obranu bych doporučoval jít do té moderní zbraně i za cenu, že bude registrovaná, říkám, nikomu z nás to nic neudělá a ty staré zbraně, které tady byly uvedeny na trh před účinností zákona, budou v kategorii D stále. Já si myslím, že tady v republice budou rotovat nějakým způsobem v biznise, v prodeji. Bude možné samozřejmě odnes puškaři, ten je opraví. Ta životnost může být té zbraně nekonečná, jo? Protože jestliže se vám nafoukne hlaveň, tak samozřejmě puškař vám vymění hlaveň a ta zbraň střílí dál a furt to zbraň kategorie D, protože byla uvedena na trh právě před tím datem účinnosti zákona. Také se říkalo o tom, že by se měly nějakým způsobem podchytit vzduchovky, kuše a ty praky. Tak, víceméně poděkování vnitru a poslancům, kuše a praky nikoho nezajímají, to byla víceméně, tak to byly takové hysterické výjevy prostě nějakých jako slabších jedinců. Co se týče vzduchovek, tak vzduchovky jsou momentálně ve třech kategoriích a je to trošičku chyba. Pravděpodobně došlo něco v rámci přepisu ve sněmovně k něčemu, k čemu dojít nemělo, protože vzduchovky jsou v kategorii C, to znamená na zbrojní průkaz tak, jak byly, to znamená vzduchovky s ústivou energií nad 16 joulů. Ty tam být neměly, ty by měly jít ven a já uvidíme, jestli nějaký poslanec se toho ujme a ty zbraně nějakou novelou rychlou, protože zákon 119 máme ve sněmovně otevřen ještě jeden, ale to je jaká jenom elektronizace státní správy, to znamená, netýká se to jako vysloveně toho zákona 119, ale týká se to právě nějakých elektronických formulářů. Ale šlo by to tam dát, tak uvidíme, jestli se podaří tu organizační chybu, které někde ve sněmovně došlo napravit. A pak tam máme zbraně vzduchové, no, plynové zbraně v kategorii C1 a to jsou všechny zbraně, které jsou na dráži 635, takže už to nemáme podle energie, ale máme to podle ráže. A všechno, co je 635 a níž, tak je v kategorii D jako zbraň volná, neregistrovaná. Takže teď je to ve třech kategoriích, mělo to být ve dvou, bez omezení té ústěvé energie, že by to bylo v té kategorii C1 a samozřejmě se toto omezení té ráže 635 se nevztahuje na airsoft a paintball. Ty zbraně jsou airsoftové a paintballové jsou v kategorii D přirozeně a není důvod je nějakým způsobem. Jsou nesmrtící zbraně z principu, že ty kuličky jsou plastové nebo plněné nějakým gelem, který vás ušpiní. Takže ta nebezpečnost tam není prakticky žádná a tím pádem v kategorii D byly a zůstávají dál. Tak a jdeme na druhé téma a to je téma domobrany. Tvrdilo se před přijetím tohoto zákona a právě proto tam poslanci SPD a další poslanci, byla to teda sviňárna mezi náma, protože když tu novelu, tu pozměňovací návrh o domobranách tam dávali, předkládal to tam, myslím, Jiří Kobza se Zdeňkem Ondráčkem, teď jsem jistý, ale bylo to především SPD a pan Ondráček s KSČM, tak tam ten pozměňovák o těch domobranách prošel celým spektrem politickým spektrem sněmovny, takže se předpokládalo, že to bude schváleno. Ovšem mezi tím došlo k tomu, a to mám přímo od poslance Jiřího Kobzy a od dalších, potvrdili tady další, co tam byli přítomní, že tam vystoupil
že tam vystoupil ministr vnitra Hamáček a řekl, že v případě, že tam pozměňovací návrh SPD bude přijat, takže ČSSD může opustit koalici, protože nesmí být přijat návrh SPD. Takže ten návrh pozměňovací byl těmi stejnými poslanci, kteří říkali, že toho tam podpoří, tak byl zavržen. A je tam ten návrh, který předalo ministerstvo vnitra, odsouhlasen a podepsán prezidentem a v podstatě zatím je Hamáček. Takže co se, jak právě kvůli tomu to zákonu, protože to předpokládali, byla už v loni, předloni, koncem roku rozpuštěna zemská domobrana, aby nemohla být stíhaná, pane Skalický. Jak teďka tady víme? Já se domnívám, že tady došlo k pomíchání dvou událost. Já jsem slyšel, já jsem v té poslanecké sněmovně nebyl a pan ministr Hamáček také ne, protože v té době měl koronavirus a byl v karanténě, takže mohl jenom komunikovat elektronicky nebo telefonem. Já jsem to slyšel vůči, že takto se vymezil pan ministr vůči návrhu předsedy výboru pro bezpečnost pana Kotena. A nebo tak to bylo, to je možný. Že to bylo vůči tomu návrhu, který do zákona 119 dával právo pro policii nevydat zbrojní průkaz cizinci. Ano, to tam bylo. Ze zemí, že my v současné době policie České republiky nemusí vydat zbrojní průkaz cizinci mimo těch cizinců, kteří jsou ze zemí NATO a ze zemí Evropské unie, tam na ty se musí hledět jako na občany České republiky, to už jsme říkali, tam je právě. To už jsme se o tom bavili, ano. To znamená, zpravodajská služba může mít jaké chce poznatky, dokud ten člověk splní ty čtyři podmínky, tak ten zbrojní průkaz mu musí být vydán. My máme velký problém, ten problém se jmenuje Turecko, je to reálně koaliční partner Islámského státu. Všichni si pamatujeme, jak se turecký prezident radoval nad tím, že zavraždili, znásilnili a umučili opoziční političku a podobné věci. Ano. Takže je to něco naprosto absurdního, šíleného. A my občanům Turecka jsme povinni vydávat zbrojní průkaz, byť naše zpravodajské služby, potažmo policie, budou mít poznatky, že může dojít k nějakému problému. Pan poslanec Koten si toho samozřejmě všiml, to v zákoně to je, připravil pozměňovací návrh a právě ten pozměňovací návrh měl, já jsem u toho nebyl, říkám, a pan ministr nemohl komunikovat napřímo, musel komunikovat přes nějakou elektroniku, protože byl v karanténě, byl nemocný, a mělo to právě dojít tou pohrůžkou víceméně vypovězení koalice, protože by tento nápad nebo tento návrh pana poslance Kotena prošel. A je to v dějinách tohoto státu, je to snad poprvé, co policie České republiky ústy ministra vnitra nechtěla nějakou pravomoc. Je to prostě jako nepochopitelný, jo? Protože vždycky policie chce více a více pravomocí a chce a poslanci a všichni vykládají, že ty pravomoce nemůže dostat, protože zneužije, tak tady ne. Tady byl poslanec, který říkal policii, vemte si pravomoc, ať můžete rozhodovat, ať můžete zvážit. A pan ministr řekl, my to pravomoc nechceme a když nám ji dáte, tak odejdeme. Jo? Údajně, ale říkám, nebyl jsem u toho, byla to komunikace určitě přes nějaká média. Takže, ano, tak to bylo, já se Radkovi omlouvám, jestli nás ten poslouchá, protože jsme o tom si bavili spolu a já jsem to poplet. Vím. Co se týče těch domobran a toho návrhu pana poslance Kobzy, já si ho velmi vážím, ale ten návrh pozměňovací pana poslance Kobzy byl poměrně po právní stránce problematický, my už jsme tady probírali. Tam jde o to, že občan může konat vše, co mu zákon nezakazuje. Naopak státní orgán může konat jenom to, co mu zákon umožňuje nebo přikazuje. To je takzvané pozitivní vymezení práva. Ano. To znamená, policie se nemůže zajímat o to, co vaříte k večeři, protože jí to zákon neumožňuje. Nemůže vám jít podívat policaj do hrnce a podívat se, jestli dobře mícháte omáčku, do toho mu nic není. Naopak, vy můžete dělat všechno, co vysloveně nemáte zakázáno. Ten paragraf 3 v tom nadstavovém zákoně je koncipován tak, že zakazuje. Zakazuje konkrétní činnost, zakazuje vytvářet nějaké ozbrojené skupiny, které by se zbraněmi chtěly
docílit nějakých společenských nebo náboženských politických změn v České republice. A pan poslanec Kobza ve naprosto jaksi ocenitelném dobrém úmyslu do toho dal ještě o další odstavec, který jim říkal, a toto se nevztahuje na, a dal tam výčet. Ano, ano. To znamená, on de facto narušil tu, jaksi, to právo, které tam je, že můžeme občanovi pouze zakazovat, ale že mu nemůžeme povolovat. Protože kdybychom mu povolili a něco zakázali a něco povolili, tak vznikne šedá zóna, která nebude ani zakázaná, ani povolená a každý si to bude vykládat jinak. A může vést to dokonce k tomu, že ty práva toho občana budou zkrácena, protože pochopitelně někdo řekne, no, já to nemám zakázané, jak to můžu dělat? A policajt vám řekne, no, a vy to nemáte povolený, tak to nesmíte dělat, jo? Ano, ano. Takže v zákoně, který je určen občanovi, jako je ten nastavový zákon je určen občanovi, tak tam nemůže být uvedeno, že občan něco smí dělat vedle toho, že občan něco nesmí dělat. Takže já se domnívám, že ten zákon prošel tak, jak projít měl. Pan poslanec Ondráček do tohohle toho, myslím, nezasahoval. Pan poslanec Ondráček podporoval právě ten návrh. Takhle podporoval, ano, podporoval, byl to návrh Jiřího Kobzy, ano. Takže tak. Takže co se týče toho nastavového zákona, ten byl schválen, je platný, pan prezident, čeká se teda jeho vyjetí ve sbírce, bude účinný pod 15 dnech o vydání ve sbírce, ale samozřejmě není k tomu prováděcí legislativa. Prováděcí legislativa bude provedena nařízením vlády a ministerstvo vnitra ji teď připravuje. To znamená, nevíme k tomu nějaký technikálie, jak se to bude provádět. Může to být i špatně, může to být dobře. A ten návrh toho nařízení vlády teprve půjde nyní do mezirezortního připomínkového řízení. Jakmile to vyjde oficiálně, já vám pošlu a samozřejmě nějakým způsobem k tomu se můžeme si popovídat, jak se to bude provádět. Zatím je to prázdná krabička. Zatím víme, že se tady bude dělat víceméně střelecký výcvik, ke kterému budou zváni nebo do kterého se můžou přihlásit držitelé zbrojních průkazů, kteří budou jaksi ochotní a dobrovolně se k tomu budou nějakým způsobem mít. A je tam právě ten paragraf 3, který říká, ale tento střelecký výcvik není určen k tomu, aby tady vytvořil někdo ozbrojený půjč. Jo? To je zkráceně řečeno, co to obsahuje. Já upřímně řečeno se domnívám, že to tam jako asi nemuselo být, ale já si myslím, že jako varování, že střelecký výcvik, který platí nebo který nějakým způsobem organizuje stát, není určen k tomu, aby tady někdo vytvořil ozbrojenou skupinu, která tu vládu svrhne ze zbraní v ruce. Takže jako že to asi nevadí, protože opravdu nikdo nechceme, aby tady někdo svrhával vládu ze zbraní v ruce. A pokud by se takový někdo našel, tak určitě to nebude dělat nějakou legální zbraní a nějakou... Přesně tak, to znamená, bude to nějaká teroristická bojůvka nebo něco podobného, která jaksi propadne hrdlem tomu trestnímu zákonu někde úplně jinde a nebude se jednat určitě o přestupek. Ale říkám, jsme prostě ve střední Evropě a nedokážu si představit, že by někde existovala vláda, která by tolerovala nebo dokonce podporovala vytvoření ozbrojené skupiny, která bude chtít její svržení s použitím zbraní a výcviku, který ona jim zaplatí. Jo. To prostě to je nemůžeme jasné, chtít opravdu. Pane Skalický, týká se tento zákon nějakým způsobem myslivců a držitelů loveckých zbraní? Co se týče držitelů loveckých zbraní, tak já se domnívám, že ten zákon je prakticky úplně minul. Kdyby jsme implementovali jak špatně, tak samozřejmě bychom nějakým způsobem postihli zejména ty myslivce, kteří mají samonabíjecí zbraně, ale implementováno tak, jak je implementováno, to znamená, že podařilo se myslivce, nebo takhle, tou implementací, ke které došlo a k těm změnám, kromě toho, co jsme tady vyjmenovali, prakticky práva nikoho nejsou ohrožena. Jo, jsou tam ty C1, znamená ta povinnost toho ohlášení, je tam to, že se bude vypisovat u těch A1 žádost o výjimku, nebude to žádost o povolení, ale jinak práva vůbec držitelů zbraní nebo občanů, kteří se budou ucházet o držení zbraně, nějakým způsobem vůbec omezena nebo ohrožena nejsou, to znamená, nejsou ani ohroženi ty myslivci a já jim samozřejmě musím poděkovat, protože určitě jsou mezi posluchači myslivci,
protože myslivci byli ti, kteří pomáhali tou kampaní víceméně za už proti směrnici a samozřejmě potom za tu pokud možno co nejpříznivější implementaci směrnice, tak patří jim samozřejmě poděkování, že neříkali, nás se to netýká a my máme jenom ty opakovací zbraně a ty zatím se nechtějí sbírat, že jo, protože tam jsou i myslivci, kteří mají samonabíjecí zbraně. Takže poděkování myslivcům za to, že prostě táhli za jeden provaz s ostatními držiteli zbraní, ze sportovci a s těmi, kteří mají zbraně pro obranu, a že jsme to nějakým způsobem prostě ve spolupráci s poslanci a s ministerstvem vnitra takhle nějakým způsobem utáhli, že to nikoho neohrožuje. Teď mě zajímala ještě jedna věc. U nás je velmi populárním sportem biatlon, který v podstatě používá malorážkové zbraně. Ty zbraně jsou tou asociací mezinárodní toho biatlonu jsou typizované. Dotýká se tato novela, protože to vyšlo z Evropské unie, dotýká se tato novela těchto sportovních zbraní malorážkových u tohoto sportu? Vůbec ne. Vůbec ne, a dokonce i ty nadlimitní zásobníky jsou vázány právě na zbraně se středovým zápalem, to znamená nikoli na malorážky, to znamená i k malorážce si doteďka můžete koupit a i po účinnosti zákona si budete moct kupovat takzvané limitní zásobníky, nebudete na to muset mít žádné zvláštní povolení, takže biatlon je, říkám, prakticky práva všech lidí jsou zachována. Ty, kteří měli zbraně kategorie D, dále mají zbraně kategorie D, platí to pouze do budoucna. Ti, kteří měli zbraně kategorie B, nyní nově A1, které byly rekategorizovány, jsou považovány v přechodných ustanovení za řádné držitele a drží ty zbraně dál, nemusí o nic žádat, prostě všechno běží tak, jak běželo, ale samozřejmě ta Evropská unie nařídila určitá omezení třeba při převodu těch zbraní, to znamená, jestliže někdo v současné době má zbraň kategorie B, po účinnosti zákona se to změní na zbraň kategorie A1, bude to třeba ta 58 s velkým zásobníkem, který do toho bude vložen, tak když to bude prodávat, tak ten člověk už si samozřejmě bude muset žádat ponovu o výjimku, ten nový majitel. Ale zase je cesta, aby se k té výjimce dostal, je na ní právní nárok, to znamená, já se domnívám, že ať nadáváme na vládu, jak nadáváme, tak prostě tohle to vláda zvládli, prostě poslanci, vláda, všichni úředníci na vnitru to zvládli prostě výborně a na rozdíl od ostatních tragédií, které tuto zemi potkávají, ty zbraně prostě, ano, samozřejmě nevyšlo úplně všechno a samozřejmě máme připomínky k určitým věcem, které se úplně nepovedly, třeba jsme chtěli trvalou amnestii, nebo jsme chtěli nějakým způsobem možnost odevzdávat zbraně bez trestního postihu, kdo je má na černo. To by samozřejmě pomohlo bezpečnostní situaci, to se nelíbilo, ale jinak není opravdu co vytknout. Jak to bude se sběrateli zbraní? Já znám lidi, kteří mají koníčka sbírat staré nefunkční zbraně. Nejenom ty středověké, palné, ale také i třeba z první světové války a z druhé světové války, a ty zbraně jsou, nemají k tomu ani munici, ale jsou v tom stavu, jakým byly, když byly používané, protože jinak to sběratelskou hodnotu, pokud by bylo znehodnoceno, ztrácí. Jak se bude zákon dívat a ty kontroloři, tedy policisté, na tyto zbraně? No, povedla se řada věcí, které jsou pro tyto sběratele. To je asi nad rámec tohoto pořadu, ale nicméně samozřejmě uvedu. Dosavadní zákon dělal sběratelům poměrně velký problém, že za sběratelskou zbraň považoval, a sběratelskou vysvětlím, proč měla být jako ten pojem sběratelské zbraně, považovala zbraň, která je registrována na policii. Která už byla zaregistrována. Ta sběratelská zbraň má podle zákona 156 z roku 2000 o ověřování střelných zbraní tu výjimku, že nemusí být obouch a na těmi novodobými zkušebními značkami a bude zachována právě v tom sběratelském stavu, tak jak ten originál prostě byl. Ve chvíli, kdy samozřejmě se tady někdo třeba dovez z Ruska nebo z Finska nějaké válečné zbraně a tady je uváděl na trh,
tak ten prodejce měl problém, protože ty zbraně nebyly zaregistrovány policií jako sběratelské, takže se na ně hledilo jako na vojenské, což bylo naprosto perverzní. A měly se prodávat jako vojenské zbraně, jako zakázané na výjimku, což byl naprostý nesmysl, aby někdo pušku z roku 1895, už není historická, ale samozřejmě nikdo ji k vojenským účelům už nepoužije, je to prostě nějaký mosin, který měla carská armáda. Ano, ano, ano. Tak aby ta zbraň byla prodávána jako zakázaná, to by byl vrchol, že jo? A to se tady skutečně jako tyhle si spory děli. Naštěstí ta policie měla často rozum, ale byl to problém. To znamená, tato novela současně šáhla do zákona 156 a vyhodila tam tu ostudnou idiotskou větu, že zbraň, která byla zaregistrována policií. Takže zbraň, která je udržena ke sběratelským účelům, nemusí být ověřována, tečka. My si můžeme představit naprosto třeba perverzní situaci, že starožitník prodával a podle zákon 156 uvádí zase jiné, jaksi jiný význam tomu výrazu uvedení na trh, to znamená tam podle zákona 156 je to každý prodej. Starožitník prodával napoleonskou mušketu, velice vzácná zbraň, ale samozřejmě naprosto nestřelbyschopná, protože je stará 250 let a je ve špatném technickém stavu, nelze z ní střílet. Je to prostě zbraň vysloveně na výstavu. A protože ta zbraň nebyla zaregistrována na policii, samozřejmě nemohla být, je to starožitnost, není to zbraň, tak měla být ověřená pro tím zkušebním úřadem podle toho zákona 156. Samozřejmě zaplať pámu, nikdo za to nikdy nedostal pokutu, ale tohle zvěrstvo v tom zákoně bylo. Tak naštěstí tohle se podařilo jaksi odstranit, takže když někdo bude mít napoleonskou mušketu, už ji může prodat, aniž by riskoval, že na něj skočí Český úřad pro zkoušení zbraní a střeliva, že uvádí na trh zbraň, která není ověřená. Protože se jedná o sběratelskou věc, nejedná se o zbraň, za kterou se bude chodit na střelnici. Takže tohle se podařilo, jinak co se týče pravidla pro sběratelství zůstávají stejná, to znamená, kdo má zbraň kategorie A, občas dostane návštěvu policie České republiky, zda je zbraň uložena v souladu s zákonem, to se nemění. Zbraně kategorie B, C se samozřejmě sbírat mohou, jedno na povolení, druhé na ohlášení a přechovávání zůstává stejné, to znamená zabezpečená místnost nebo ten trezorek podle počtu těch zbraní jako jakékoliv jiné zbraně. Ze zbraní sběratelských je možné dále střílet, samozřejmě podmínka je, že taková zbraň, která je použita ke střelbě, je ověřena zkušební značkou a musí se tak dít na střelnici. A nebo samozřejmě může se tak dít při nějakém představení redaktorském, ale nesmí být se zbraně vystřelovány střely. Že? Samozřejmě, ano, to jsou ty bitvy s těma historickými zbraněmi, jak jsou tak. A tam samozřejmě většinou je požadováno, aby ta zbraň byla expanzivní a byla upravena, aby z ní nešlo aby nedošlo ke zranění. Ale i tyto zbraně, které třeba nejsou expanzními zbraněmi dovoleného výrobního provedení, tak tyto zbraně samozřejmě jsou zbraně registrované a pochopitelně ty pravidla se nezměnila. Naopak zase stát vyšel vstříc, protože ty zbraně, které byly dříve zbraněmi kategorie A, to znamená ty expanzní zbraně jiného než dovoleného výrobního provedení, nějaké samopaly, třeba druhoválečné, které byly lehce upraveny, jenom tak, aby do nich nešedla ostrý náboj, ale nesplňovaly tu podmínku, aby byly tou expanzní zbraní, která by byla schválená, tak byly v kategorii A. To znamená, ten reaktor musel na to mít výjimku jako na ostrou zakázanou zbraň. Tak tyto zbraně přechází do té kategorie A1, do těch méně zakázaných a de facto na tu výjimku tím pádem jim vzniká právní nárok. Samozřejmě na ty reaktorské zbraně se ty výjimky dávaly, ale nebyl na to právní nárok. Teď na to právě právní nárok vzniká, to znamená, je to taková podpora této kulturní činnosti. Tak, pane Skalický, máme 20 hodin. My si teď dáme 4 hodinky přestávku, pustíme nějakou muziku. A vážení přátelé, vy můžete psát SMSky a volat ve 4:09 panu Skalickému na otázky, co ohledně zbraní, co se týkají a zákonů na telefonní číslo do studia Beta 731 720 756. A my si, pane Skalický, teď dáme 4 hodinku přestávku, ano? Máme po přestávce a já volám pana Jana Skalického. Slyšíme se?
Ano, slyšíme se. Ještě jednou dobrý večer, pane redaktore. Já vám taky dobrý přeji. Večer, vážení posluchači. Já vám taky přeji dobrý večer. A mám tady dotaz. Dobrý večer, pane Skalický. To znamená, že když budu mít perkusní pistoli, nesmím s ní střílet na své velké vlastní zahradě? Do terče, píše ani dnes, ani pod po novele zákona, ty jedno- a dvouranové zbraně nadělené střelivo, jejich jaksi střelba s nimi je vázána na střelnici už prakticky od účinnosti tohoto zákona, to znamená od toho roku 2002, 2003, kdy byl účinný. Takže pakliže tak činíte, tak samozřejmě pácháte přestupek, kdyby vás nějaký soused udal, tak byste měl problém, protože ta zbraň má poměrně vysoký výkon a z bezpečnostních důvodů právě je požadováno, aby v té naší hustě zastavěné republice tyto zbraně byly používány pouze na střelnici, kde je nějakým způsobem jaksi limitováno, kde může nějakou škodu způsobit ta zbraň. Posluchač Martin měl ještě další dotaz. Je to stejná SMS-ka. Ptá se jako znalec zbraní, jaký typ perkusní zbraně byste doporučil jako nejlepší, aby si to ještě mohl pořídit do konce ledna. Nechci nikomu, jak si děláš reklamu a ten Gladiator Great Gun, prostě jak ty moderní perkusní pistole, které jsou poměrně dobře zpracovány, jsou z kvalitních materiálů a je u nich nějakým způsobem zaručena ta pádová jistota, když vám to náhodou nabitý upadne. Mm-hmm. Samozřejmě ty perkusní zbraně mají svoje nevýhody, třeba v tom, že je používán černý prach pro ten výstřel, který má korozivní účinky, to znamená, je potřeba tu zbraň nemít ve vlhku, když ji máte nabitou, protože většinou, když tu zbraň chcete používat pro účely nějaké osobní obrany, tak ji nabitou máte, protože když se k vám někdo bude dobývat, nemůžete začít ládovat, tak je potřeba v nějakých časových intervalech prostě zajít někam, kde tu zbraň můžete vystřelit, třeba ta střelnice, současně si vystřelíte na ten terš, vidíte, jak to funguje, tu zbraň vyčistit, nakonzervovat, znovu nabít, pozor na zbytky oleje v tom prostoru střelného prachu a zápalky, protože ve chvíli, kdy se dostane olej do zápalku, tak vám ji inaktivuje, to znamená, ta zbraň nevystřelí ve chvíli, kdy budete potřebovat. Je to poměrně náročné. Jsou ti, kteří chtějí nějakým způsobem tu zbraň dlouho nepoužívat, tak samozřejmě velice dají pozor na to, aby ten střelný prach byl suchý, do vysušené zbraně, na vysušenou zbraň nabíjí a potřou nebo zakápnou voskem střelu, aby se nedostávala vlhkost do té prachové náplně kolem střely a uspávky, zakápnou voskem nebo nějakým lakem zakápnou zápalku, aby se nedostávala vlhkost kolem zápalky, kolem toho pistonu a nějakým způsobem se snaží to udržet prostě v suchu a aby ta prachová náplň zaprvé nezvohla, tak aby se neznehodnotila, aby k tomu výstřelu došlo, když ho budete potřebovat a samozřejmě, aby nedocházelo k tomu korozivnímu procesu v té hlavní nebo v té komoře, kde je ten prach nasypán. Existují samozřejmě prachy, které jsou nitroprachy, to jsou ty náhražky černého prachu, které mají trošku ještě větší korozivní účinek při výstřelu, to znamená, je potřeba ty zbraně rychle vyčistit po tom, co s ní střílíte, ale které nemají tu vlastnost, že by do sebe natahovaly tolik té vlhkosti a nespůsobují takovou korozi v tom místě, kde ten prach je nasypán a kde tvoří tu prachovou náplň toho pro ten budoucí výstřel. Takže to je pro pana Martina a já se ještě dodám, posledně, když jsme se bavili o těch zbraních, tak mě došel potom e-mailem dotaz a já jsem na to popravdě zapomněl, teď po přestávce jsem si to projížděl, tak už tehdy se mě ptal jeden posluchač, jméno si už nepamatuju, tak ten se ptal, jestli se dá normálně potom koupit další ta prachová nálož a to střelivo a ty pistony, že slyšel někde, že se žene bez zbrojního průkazu. Ano,
bez zbrojního průkazu, protože u nás platí zásada, že střelivo následuje zbraň. To znamená, jestliže máte právo vlastnit zbraň a nakládat ze zbraní, tak máte právo nakládat ze střelivem do ní. To je odvozeno od toho práva na zbraň. Ve chvíli, kdy ta zbraň je volná, kdy je ta zbraň v kategorii D, stačí, že jste zletilí a nemáte jaksi papíry na hlavu a můžete s tím nakládat, tak tím pádem můžete nakládat i se střelivem do té zbraně, to znamená, jste oprávněn si koupit střelný prach, jste oprávněn si koupit zápalky perkusní a jste oprávněn samozřejmě, a to už nikdo nevřeší, protože to je braný jako železářství, jako prostě kovový výrobek si koupit střely. A že ten zákon de facto zvažuje něco jako je aktivní náplň, to znamená, to je ta zápalka, ten prach, to je to, co hoří a co bouchá. A potom ten zbytek, to jsou nábojnice, třeba u těch celkových nábojů nebo střela, tak to je víceméně braný skutečně jako železářský zboží a prostě to má to stejnou bojovou hodnotu jako ložisko nebo jako kulička z ložiska, když to dáte do praku, to je všechno, jinak samozřejmě se s tím nedá nic dělat, proto ten náš zákon to neřeší. Byly pokusy to řešit tady v minulosti, to se nám podařilo tomu odolat. Řada cizích zákonů to řeší, je to samozřejmě nesmysl, protože tou střelou opravdu nemůžete nikomu ublížit jinak, než jako tou kuličkou z ložiska. Takže můžete si to koupit, skutečně platí zásada, jestliže máte povolení, ať už ze zákona, nebo s tím, že tady to třeba zbraň kategorie B, takže máte povolení od policie tu zbraň držet, nabývat, nakládat s ní, tak tím pádem máte právo automaticky nakládat s tím střelivem do ní. Já se ještě zeptám, vy jste tady hovořil, to se ptám já, to není dotaz posluchače, vy jste tady hovořil o tom, že musí mít člověk tu zbraň uloženou na bezpečném místě. Platí to i u ty nenabitých perkusních revolverů nebo pistolí? Jste povinen je takhle. Tam není uloženo vysloveně ta podmínka o přechovávání, která vám ukládá ten trezor v počtu do kusů a tak dále. Tam zákon vám ukládá, abyste ji chránil před ztrátou odcizením. To znamená, měl byste ji mít zabezpečenou tak, aby prostě neležela, nebo abyste ji nenechal třeba v odemčeném autě nebo něco podobného. Ale není to o tom, že by vysloveně bylo přestupkem, že jste ji neměl zamčenou v trezoru. Tam se to na to nevztahuje. Tu zbraň kategorie D můžete mít třeba i vystavenou na zdi. To máte perkusní zbraň, třeba jestliže má ten historický vzor, je pěkná, může vyset na zdi, ale samozřejmě ta ochrana před tím odcizením třeba spočívá v tom, že když odcházíte z bytu, tak ho zamknete. Jo, není to o tom, že by tam byla jasně stanovená podmínka, že ve chvíli, kdy odcházíte z bytu, tak musíte tu zbraň sejmout z té zdi a uložit ji do nějakého předepsaného prostoru. To tam není. Prostě chránit před odcizením je to, že zamknul jsem byt a tím pádem jsem chránil zbraň před odcizením, nenechal jsem ho odemčený. Jo, takže tam bych de facto naplnil to pochybení tím, že bych třeba nechal odemčený byt. A pokud má myslivec, protože každý myslivec má několik zbraní, já jich znám poměrně dost těch myslivců, a ti už ale musí mít ty zbraně rozložené a v trezoru, že jo? Když jich mají víc. Když máte zbraně kategorie A, B, C, tak pro každé zbraň kategorie A jednoznačně platí, že musí být uložena předepsaným způsobem v souladu se zákonem, to znamená v tom trezoru. Ke zbraně kategorie B nebo C, to znamená, to je ta myslivecká flinta, může být vhodně uložena v počtu dvou kusů a nejvýše 500 kusů střeliva. To znamená, vhodně uložena znamená to, že nemusíte mít na ní trezor, jistě. Můžete mít třeba skovanou kanapy nebo něco podobného, ale máte problém, když se vám ta zbraň ztratí, protože vám policista řekne, ztratila se vám zbraň, no to jste ji neměl vhodně uloženou, protože kdybyste ji měl vhodně uloženou, tak vám zůstala. Ano, jo? Ano, takže ano. Samozřejmě ten problém vám nastane, co se týče toho vysvětlování, proč nemáte zbraň ve chvíli, kdy dojde k té ztrátě, ale z hlediska zákona, z hlediska požadavků zákona, musíte mít koupený trezor na od dvou zbraní výše, to znamená tři, čtyři, pět a tak dále zbraní, musí už být uloženo v tom předepsaném trezoru 15 odporových jednotek podle československé státní, české státní normy. A to jsou ty trezory, které de facto kupujete s tím certifikátem,
že jsou vhodné pro uložení zbraní. Ty samozřejmě ty trezorky si musíte přišroubovat podlaze nebo k zemi, nebo ke stěně, podle toho, jak jsou vyrobeny, tak aby vám je nikdo neodvesl na růdlu. Ale jako není to drahý, ty trezory, ty ceny trezorů začínají snad na 5 000 a víceméně tím splníte zákon za prvé a za druhé, když třeba máte doma děti, tak víte, kam tu zbraň ukládáte, máte od toho klíče jenom vy, zvyknete si na pořádek, že ta zbraň se neválí. Ve spoustě venkovských chalup vždycky vidím, nebo jsem vydával hodně často, že prostě zbraně se válely všude. Zejména, jak se zmínil, ty myslivecké, ti myslivci samozřejmě měli třeba i prosklené skříně, aby že ty zbraně byly jako cené, byly pěkné, to znamená, on je vystavoval třeba v prosklené skříně, ale pochopitelně ve chvíli, kdy přijel vnouček na návštěvu, no tak měl zájem a mohl vzniknout nějaký problém, takže ten zákon víceméně nutí akorát ty držitele k pořádku, aby prostě ta zbraň, když zrovna ji nenosí, nebo ji nejde na ten hon, nebo nejde prostě s tou zbraní ven, jako aby ji měl pro ochranu, tak ji zamkne do toho trezoru a ví, kde ten klíč má, aby nedošlo ke zneužití té zbraně třeba právě návštěvou. Tak máme tady další dotaz. Dobrý večer oběma váženým pánům a zdravím všechny vlastence. Pane Skalický, jestli jste to správně pochopil, tak na to, abych mohl mít k SA-58 nebo třeba k AK-47 30-ranný zásobník, budu si muset na policii vyřídit výjimku, kterou ve většině případů dostanu. A co zásobníky, které jsem získal před účinkem této směrnice? Zásobníky nemají výrobní čísla a také nelze registrovat ani dohledat. Všem přeji všechno nejlepší do nového roku, píše Michal z Havličkova Brodu. Perfektní otázka. Zásobníky nemají čísla, nebudou mít čísla, zásobníky nebudou registrovaný a o zásobníky se nikdo nezajímá. Zajímá se pouze tak, jak nás nutí směrnice, o kombinaci zbraň-zásobník. To znamená, jestli někdo má zásobníky doma, který si koupil a zatěžuje s tím papírem, nebo jenom vzal vítr, je to jeho věc a nikdo mu do toho nekecá. Kdo má AK-čko nebo 58 dnes, tak má automaticky ze zákona právo ty zásobníky do toho vkládat. Ta zbraň sice má změněnou kategorii, je to zbraň kategorie A1, jak tam nacvakne ten hezký zásobníček, ale protože to právo měl předtím, tak to právo mu zůstává. Teprve ten, kdo by si kupoval tu 58 po účinnosti zákona, tak se musí rozhodnout. Buď si koupí 58, pakliže nebude ta 58 tou předělávkou, co zjistí na té policii, tak si může rozhodnout, že si koupí zbraň kategorie B a je vázán tím, že do toho bude dávat pouze 10-ranové zásobník. Nebo si může požádat o výjimku na A1 zbraň a v tu ránu má právo do té 58 dávat 10-ranové nebo 30-ranové nebo 40-ranové, jestli nějaké sežené, jestli se do toho vyráběli, já jsem ho viděl jednou, tak jakékoliv zásobníky. A nebo může zvolit ještě další cestu, kterou ten zákon umožňuje, a to je obecně si požádat za stejných podmínek, jako se dává ta výjimka na tu zbraň kategorie A1, tak za stejných podmínek zase uvede ten důvod, o kterém jsme tady hovořili, si požádá o právo nakládat s těmi nadlimitními zásobníky. To právo zase dostane tu výjimku a tím pádem si může nakládat s těmi zásobníky bez ohledu na to, do jaké zbraně je vloží. To znamená, on dostane obecné právo nakládat s nadlimitním zásobníkem za to, že si požádá o výjimku, což stojí asi 200 korun. A je to vyřešené. Takže říkám, ty cesty jsou, těch cest je několik. Buď se rozhodnu, že mi stačí krátký zásobník, nebo si požádám o tu zbraň s tím dlouhým zásobníkem, anebo si požádám obecné právo nakládat s velkými zásobníky, rozuměno použití ve zbrani, ještě k tomu samonabíjecí a ještě k tomu se středovým zápalem. To znamená, nevztahuje se to na malorážky, nevztahuje se to na zbraně, i když těch zbraní je hrozně maličko, to byl nějaký prvováleční mauzry upravovaný, který mají velký zásobník a jsou opakovací, tak tam ne. Takže to musí být samonabíjecí zbraň a musí to být zásobník na náboj ze středovým zbraň, na náboj ze středovým zápalem, tak tam to omezení platí a tam si můžu vybrat. Buď chci nakládat ze zásobníky bez ohledu na to, do jaké zbraně, nebo si vemu výjimku na tu konkrétní zbraň a budu moc do ní vkládat ty velké zásobníky. Další dotaz. Dobrý večer, vážení. Pamatuji dřívější právní úpravy, kdy na tlumiče na zbraně byly v kategorii zakázaných jako zákeřné.
Nyní se povolují. Může k tomu pan Skalický říct něco z pohledu legislativy i například ano, jeho osobního názoru? Je to názoru? Další velká věc, která se povedla zase úplně nad rámec implementace. Je to prostě vylepšení našeho zákona, které si dělali právě poslanci. Je to, ten triumvirát poslanecký napříč politickým spektrem. Zrušily se zakázané doplňky zbraně jako takové. Noktovizory jsou běžná věc, nikde se neeviduje, nikde se neregistruje, to znamená ze zakázaných noktovizorů, těch nočních vidění se stalo prostě normální dalekohled, jako jakýkoliv, jako puškohled prostě. Jak máte optiku, tak teď máte noktovizor. Mělo to samozřejmě to nesmyslný, protože byly u nás volné termovize, které jsou generačně jinde, jsou vejš a ty nikdo neřešil. Ten noktovizor víceméně byl zakázaný doplněk z doby, kdy bohužel na policii a na vnitru ještě byli pohrobci, kteří měli bohatou praxi u státní bezpečnosti a to státní bezpečnostní myšlením zůstávalo, takže nám to tam furt tlačili a bylo to, nebyli jsme schopni nějakým způsobem to z toho vypráskat. Došlo teda na policii i na vnitru ke generační výměně, tam ty lidi za prvé to umí a za druhý samozřejmě nejsou zatížený tou minulostí, takže jednoznačně prostě noktovizor už tam dávno neměl co dělat a byl by dávno už pryč, kdyby ta novela přišla dřív, protože to byla jedna z věcí, kterou mi navrhovalo i vnitro samozřejmě vyhodit. Co se týče těch tlumičů, to je vyvoláno tím, že máme řadu ohrožených střelnic, který jsou ohroženi tím, že si stěžují lidi, že jsou porušovány hygienické limity, co se týče hluku. Byla historicky střelnice, naprosto nesmyslně tam vznikla kolem střelnice nějaká nová zástavba, takže oni věděli, že staví baráky u střelnice, postavili si baráky, střelnice tam funguje a teď si stěžují, že jsou porušovány jejich práva, protože prostě slyší střelbu, slyší hluk. Jedná se hlavně o ty malé venkovské, takže tam z toho to vedlo víceméně, jak to byl hlavní důvod, proč víceméně se tlumiče dali z kategorie doplňků zakázaných do kategorie zbraní kategorie C. To znamená, na tlumič bude vydaný průkaz zbraně, nemusí se žádat o povolení, prostě si ho koupíte, máte-li zbrojní průkaz, zaregistrujete ve lhůtě 10 dnů a můžete ho používat. Podle zákona 156 má tlumič povinnost být ověřen, pakliže je na náboj se středovým zápalem, to znamená, bude muset mít zkušební značku Českého úřadu pro zkoušení zbraně a střeliva, pakliže to nebude malorážkový tlumič. Ale v obou případech, ať bude malorážkový nebo bude na velkoráži, tak bude muset být registrován, bude u něj průkaz zbraně prostě. A jediný, co ještě zákon dělá, že zakazuje nošení zbraně s nasazeným tlumičem, to znamená, není možný si pořídit delší hlaveň na Glocka, šroubovat si na ní tlumič a běhat s ním po Praze. To zákon považuje za nežádoucí a celkem se mu nedivím. Takže to je odpověď pro pana Jirku z Pardubic. A já se teď zeptám, než si přečtu další SMSku, tak se zeptám sám. Pane Skalický, vy jste se zmínil těch střelnic. A já jsem zažil, že byla střelnice na Holuby, byla tam dokonce bylo mistrovství České republiky, tam bylo. Přesně jak jste říkal, pak tam nějaký developeři vykoupili pole, která byla okolo toho, na druhé straně byl les, a postavili tam rodinné domky a ta střelnice byla nucená skončit. Ta střelnice tam byla od roku 1947. Nikomu to nevadilo. Já tam bydlel a nikomu to nevadilo, tak tam ty myslivci nebo ty sportovci stříleli a bylo to za městem daleko a přesně tohleto místo polí se to vykoupilo, uplatil se někdo, postavili se tam baráky a střelnice skončila. To je bohužel pochybení asi i těch majitelů těch střelnice, že si to nehlídali. Samozřejmě určitě vedení té obce nebo toho stavebního úřadu. Korupce pochopitelně všude přítomná. Takže to ohrožení střelnic je u nás reálné. My jsme teďka měli další ohrožení střelnic, které bylo poměrně velmi vážné. A lidi furt nechtějí věřit, že to byla jenom domácí aktivita, že to nešlo z Bruselu nebo něco podobného, že prostě
Na přelomu roku 2019 a 2020 si jeden soudní znalec, nechci ho jmenovat, ale většina lidí, který má něco dočinění se zbraněma, ví to jméno, tak nějakým způsobem si osedl Český úřad pro zkoušení zbraně a střeliva a vymyslel si, že budou novelizovat českou státní normu 39 na střelnice a že ta norma bude tak přísná, že prakticky se zavřou většina střelnic venkovních u nás. A skutečně to začali dělat. Začali to dělat poměrně utajeně pod pokličkou. Ten člověk nějakým způsobem přes Českou agenturu pro standardizaci nějakým způsobem rozjel tu aktivitu. A víceméně principem bylo to, že část silnice se teda zavře a část silnice se přinutí prostě dělat nejrůznější nesmysly. Když se to dovlákli poslanci, tak zareagovali. A zareagovali tím nejlepším možným způsobem, to znamená podmínky pro provozování střelnic dali do přílohy 3 zákona 119 přímo. Takže současná novela, která právě vstupuje v účinnost toho 1. února, už v sobě sama obsahuje podmínky pro provozování střelnic, protože to načítali to poslanci, projednávala se to právě na výboru pro bezpečnost, který řídil pan Koten. Tam se to schválilo, takže to dlouho jako věděli pouze nejbližší zasvěcení a nezveřejňovalo se tato aktivita příliš, samozřejmě byla dohledatelná na stránkách parlamentu České republiky. A ta skupinka, nebo ten jedinec prostě maloval tu ČSN-ku a domníval se, že potom přesvědčí ministerstvo vnitra, aby do zákona 119 dalo odkaz na tu ČSN-ku a tím pádem by ty silnice skončily. A to díky právě práci poslanců, a já vím, že poslanci čerpali konzultace nějaké, tak došlo k tomu, že víceméně tato práce se stala nadbytečnou, protože máme silnice v současné době upravené přímo v zákoně a když potom jeden z pánů poslanců nějakým způsobem vznesl dotaz na pana ministra průmyslu, kde ten agenturu pro standardizaci mají v gesci, proč se toto děje, tak to skončilo, že pan minister samozřejmě, když zvěděl, co se tam děje, tak tu aktivitu nějakým způsobem eliminoval a je to vyřešené, ty střelnice jsou prostě ochráněny, nic se dělat nebude. Navíc samozřejmě celá ta aktivita byla o to pochybnější, že dozor nad střelnicemi a povolování činnosti střelnic má na starosti policie a tato agentura, která měla tu českou státní normu dělat, byla agentura pod ministerstvem průmyslu a obchodu, to znamená, že tam je kompetiční problém, že prostě ten státní orgán, který si tou pravomoc nějakým způsobem přisvojil, tak nebyl úplně ten pravý. Takže říkám, je to perfektní práce poslanců napříč politickým spektrem a víceméně jistota pro střelnice, že budou fungovat za těch podmínek, které fungují teď a nikdo je prostě nuceně zavírat nebude. K těm střelnicím se vztahuje SMS-ka posluchače Pavla, který píše: Dobrý večer, pánové. Koupil jsem si k Vánocům vámi zmiňovaný Gladiátor 50. Chtěl bych si ho vyzkoušet. Zatím jsem ho zkoušel na chalupě, kde nikdo není. A chtěl bych si ho vyzkoušet častěji. Musím mít, když chci jít na střelnici, nějaký přihlášku do klubu nebo něco takového, nebo ne, tam můžu přijít rovnou? Střelnice jsou komerční, to znamená, musí tam být volno. Ten zaměstnanec střelnice, ten správce je povinen zkontrolovat vaši totožnost, protože musí vědět, kdo tam střílí. Ve chvíli, kdy střílíte ze zbraní kategorie D, tak si zkontroluje váš občanský průkaz. A samozřejmě to musí být střelnice, která je vhodná pro střelbu černým prachem, jestli ho budete používat, to znamená nejlépe venkovní, protože takové ty střelnice v podchodu nebo střelnice prostě v uzavřeném prostoru mývají tím s tou střelbou černým prachem poměrně problémy, protože ji zakouříte a nestačí to odvětrat. Ale je to samozřejmě věc dohody s obsluhou té střelnice, jestli můžete tuto zbraň tam používat nebo ne, ale je to čistě jenom o tom, že ten člověk si vás zapíše, přidělí vám terče, prostor a tak dále. Při odchodu vás kasíruje, kolik jste prostřílel terčů a jak dlouho jste tam byl a jdete domů. Jo? Takže není problém. Pro pana Pavla není nic potřeba, žádný členství v nějakém střeleckém klubu. Takhle, samozřejmě můžou existovat střelnice, které budou klubové, to znamená, kam mají přístup pouze
členové, ty spolumajitelé de facto té střelnice. Jo? To jsou nějak, to budou nějaký myslivecký střelnice nebo to budou střelnice nějakých sportovních klubů, ale normální klasická komerční střelnice funguje tak, že je-li tam volno, přicházím, zaregistruju se jako kdo jsem, střílím, zaplatím, odcházím. Jasný. Další dotaz. Jaké předpisy platí pro kušet, třeba se zaměřovačem, píše, ptá se Míra od Teplic, jestli je to nějakým způsobem limitované. Protože já jsem viděl na fotkách... Nesmíte s tím nikoho zranit, nesmíte s tím nikomu rozbít nějaký jeho majetek, to znamená, nesmíte způsobit škodu na zdraví, škodu na životě. Samozřejmě nesmíte způsobit výtržnost, to znamená, nesmíte tím mířit na lidi, aby si někdo bál, aby si stěžoval, ale co se týče zákona o zbraních, to nijak řešeno není. Mechanické zbraně ze zákona vypadly, tam nejsou prostě, takže pro kuši se zaměřovačem platí to samé, co pro dlažební kosku ve vaší ruce. Ptá se posluchačka Zuzana, jak se v této novele zákona ohledně chladných zbraní, je tam nějaká zmínka, nebo ty jsou mimo tento zákon? Zákon se týká pouze zbraní palných. Palných, to znamená, když si někdo pověsí samurajskou katanu šíleně nabroušenou na zeď, tak se nic neděje. Takhle, já si strašně vážím toho, že jsme v zemi, kdy si můžu vzít samurajskou katanu a jít s ní na procházku po městě. Je možný, že skončím na psychiatrii na vyšetření, ale nikdo mě za to nezavře, že jsem šel se samurajskou katanou po Václaváku. Je to jeden z mála zemí na světě, Česká republika, kde skutečně ten rozum ještě vítězí. Jo? To znamená, můžete si vzít halapartnu, jo? A brnění k tomu. A já říkám, jediné, co vám hrozí, je, že teda skončíte na psychiatrii, ale není to o tom, že prostě bude v novinách, že jste šel s halapartnou a budete dostanete za dovolené ozbrojování 5 let. Jo? Takže nic takového nás tady nehrozí. Opravdu se řeší skutečné zbraně, jo? Divadelní rekvizity neřešíme a zbraně, se kterými vedl válku bratr Žižka, opravdu neřešíme taky. Další dotaz od posluchačce Rudy. Ptá se, dobrý večer, jezdím kamionem po Evropě. V západních zemích, v některých západních zemích, například v Anglii, sebou nesmím mít v autě ani zavírací nůž, kterým si krájím chleba. Jsou u nás nějak omezeny velikosti nožů? Ne. Můžete mít tak velký nůž, který se vám nejde do auta, pak když bude větší, tak budete muset dát dozadu ten praporek. Jasný. Další dotaz od posluchače Martina, ten se ptá. Dobrý večer. Pane Skalický, co byste doporučil začínajícímu sběrateli palných zbraní? Co bych měl začít schánět? Mám zatím jenom 2 kousky a strašně se mi to líbí, chtěl bych se nat jinak. Je další. Existuje nějaká burza nebo nějaké stránky, kde bych se o tom mohl dozvědět víc? Posluchač Martin. Takhle. Vy musíte vědět sám, co vás stáhne. To znamená, jestli vás stáhne první světová válka, druhá světová válka, jestli vás stáhnou pušky, krátké zbraně, pistole, revolvery. To znamená, to vám musí říct ten váš zájem, ten váš cit, který je ve vás, když se na tu zbraň podíváte, po čem stáhnete první. Jo? Když na stole vám někdo rozloží 5 zbraní, tak po čem šahnete první, tak to je asi to, co vás jako zaujme. Mm-hmm. Ale já vám těžko můžu říct, co máte sbírat, protože každý ten cit máme někde jinde. Řada sběratelů právě se orientuje na ty zbraně do roku 1890, protože třeba může vystavovat na té zdi nebo v té prosklené skříni, není potřeba je přechovávat v tom trezoru, nemusí mít zbrojní průkaz, nebo jsou to starší lidé, kteří už by zbrojní průkaz mít nemohli, to znamená, sbírají tyto věci. Další lidé sbírají třeba jenom perkuzní zbraně, to znamená nadělené střelivo.
Většinou už se z těchto zbraní nedá střílet, protože jsou staré, jsou právě poškozené těmi korozivními vlastnosti černého prachu, který v nich byl používán, ale je to krásná dekorace, je to krásné dílo lidských rukou právě těch 150 let staré nebo 180 let staré. Bábitky jsou nádherné. Je to skutečně o vás a co se týče jedině prostě hledat po inzerátech, to znamená poměrně dohodně se prodávají zbraně tohoto typu na Aukru, poměrně hodně se prodávají tyto zbraně na Bazoši. To znamená jít po inzerci. Samozřejmě ty zbraně, které jsou u starožitníků, jsou většinou už jaksi dražší. To znamená, koupíte si jich méně a samozřejmě jsou třeba patří té vrstě těch zbraní, které jsou hodnotnější, které mají nějakou historii nebo něco podobného, ale samozřejmě nekoupíte tam historickou věc za 10 tisíc. Samozřejmě to je odpovědější cena. Další dotaz, SMS-ka. Drobné doplnění k návštěvě střelnice. Jsou tam předepsány ochranné pomůcky, jako brýle a sluchátka nebo jiné ochrany sluchu. Střelnice to zapůjčí. Pokud chodím pravidelně, je na zvážení mít vlastní, píše Jirka z Pardubic. Opravdu to zapůjčují? Tam musí mít člověk sluchátko, i když je to střelnice venku? Tak když přicházíte na střelnici, tak by ten správce střelnice vám měl půjčit nebo dát přečíst provozní řád. To znamená, vy jste vázán tím provozním řádem, jak se tam máte chovat, to znamená, odkud máte střílet, kam máte střílet, jak manipulujete se zbraní, kde ji můžete vytáhnout, kde ne. Tím jste vázán, pakliže byste ten provozní řád nedodržel, může vás odtamtud vyhodit, a dokonce je tady přestupek. A pochopitelně může tam být napsáno v tom provozním řádu, že jste povinen používat ochranu sluchu nebo ochranu zraku. Ale řada střelnic to v provozním řádu vůbec nemá, má to jako doporučení. Není to povinnost. Ano. Ale málo kdo chceme být hluchej. To znamená, většinou si něco do těch uší dáte. Já když chodím na střelnici a zapomenu sluchátka, tak abych si nepůjčoval cizí, který jsou na každý střelnici jsou k půjčení, ale protože jsem prostě fajnovej a měli jsme koronavirus a podobné věci, tak jako ze starých časů si do uší nacpu dvě patrony. A funguje to zrovna tak dobře a nic se neděje. Co se týče brýlí, ty samozřejmě nosím, protože v případě, že dojde k nějaké nepředvídatelné události, třeba by byla vadná prachová náplň v nábojnici, bylo by tam toho prachu víc, tak může vyletět nějaký úlomek, který samozřejmě vám nic neudělá, výjima toho, že vás trefí do oka. To znamená, je dobrý tu ochranu zraku nějakým způsobem mít, ty oči máme každý jenom jeden. Budu-li tu zbraň používat v krajní nouzi, samozřejmě to riziko postupuju a neřeším to, ale na té střelnici je dobré tu ochranu zraku mít. Nicméně říkám, řada střelnic to má jako v provozním řádu jako podmínku, že to musíte použít a je potřeba se s tím seznámit, a řada střelnic to má jako, že doporučuje. A zeptám se ještě já sám, teďka než dám prostor paní posluchače Julii, jestli ty střelnice taky mají nějaké školení pro to, jak vlastně střílet, jak zacházet s tou zbraní pro ty lidi, kteří mají nový zbrojní průkaz a ty musí prokázat teda nějaké znalosti, anebo pro ty, kteří si tam přijdou jenom zastřílet. To znamená, jestli bych tam mohl přijít já, nemám zbrojní průkaz, přijdu a řeknu, já bych si chtěl zastřílet z něčeho. Půjčujou to tam, dá se to tam objednat? Ano, ve chvíli, kdy se bude jednat o zbraň kategorie B nebo C, to znamená na povolení nebo na ohlášení, tak střelnice vám může svěřit zbraň k provedení střelby, ale je povinnost, aby vám poskytla k tomu instruktora, to znamená, musí vás u toho někdo hlídat, kdo je oprávněn, to znamená, kdo má příslušný zbrojní průkaz, a který nějakým způsobem bude garantovat tu bezpečnost toho, jak nakládáte s tou zbraní. Co se týče o zbraně kategorie D, no tak to tam pochopitelně je to jenom na vás, protože vy jste odpovědný zletilý, to znamená, vy odpovídáte za to, že s tou zbraní něco neprovedete. A vy samozřejmě odpovídáte té střelnici, potažmo teda i tím možností spáchání přestupku za to, že nebudete porušovat ten provozní řád, kdy je tam stanovený. To je právě to, co vám ten správce musí říct nebo dát přečíst, jak s tou zbraní máte nakládat, kde teda můžete, kam třeba budete mířit nebo něco podobného. A co se týče školení, tak samozřejmě školení střelnice poskytují, většinou je poskytují těm, kteří se hlásí pro na zkoušky,
aby udělali zkoušku odborné způsobilosti na zbrojní průkaz a je to samozřejmě úplatná služba. Takže ve chvíli, kdy tam přijde někdo se zbrojním průkazem, tak se má za to a musel tu u té zkoušky tomu zkušebnímu komisaři musel to předvést, že s tou zbraní zacházet umí a že to školení už další, co se týče bezpečného zacházení ze zbraní, potřebuje. Samozřejmě potřebuje další školení, které se bude týkat, já nevím, nějakých řešení, nějakých sebeobranných situací dále. To si samozřejmě může toho na těch většině střelnic koupit, toho instruktora, který mu to vysvětluje, který se s ním baví, který s ním ten čas tráví, ale to primární nakládání ze zbraní, to znamená, jak se zbraň nabije, jak se zkontroluje, zda je v jakém zbraň stavu, jestli je nabitá nebo není, to všechno ten člověk musí umět z těch zkoušek odborné způsobilosti, než dostal zbrojní průkaz. Tak dejme teď na ten dotaz. Dobrý večer. Pane Skalický, pracuji na směny a chodím v noci domů od autobusové zastávky poměrně dlouhou cestu kolem parku, kde jsou i stromy. Jakou byste mi doporučoval zbraň na obranu, protože už jsem byla dvakrát přepadena úchyly. Nemám chuť dělat zbrojní průkaz. Mohl byste mi poradit něco, co bych si mohla pořídit a kdyby se něco takového stala, abych ho s tím mohla zastavit? Ptá se posluchačka Julie. Co byste doporučoval? Víte co? Samozřejmě je potřeba si nastudovat řešení sebeobranných situací. To bych chtělo třeba zajít na nějakou střelnici, anebo se prostě aspoň si to najít na internetu, protože jestli vás nějakým způsobem obtěžuje úchyl, jenom třeba tím, že se obnaží, tak samozřejmě nemůžete zastřelit. Jo, to musí to být, ta obranná situace musí být úměrná tomu, co vás hrozí. Ve chvíli ten člověk se po vás bude sápat a bude chtít třeba vás nějak sexuálně jaksi zneužít, znásilnit, tak pochopitelně to právo máte, ale ve chvíli, kdy prostě zroští, bude předvádět svoji chloubu, no tak asi nejrozumější jít dál, že jo, po pěti krocích zavolat policajty, jak si ho seberou. Ale co se týče toho, jestli nechcete dělat zbrojní průkaz, což by bylo samozřejmě pro vás úplně optimální, protože ty zbraně na zbrojní průkaz jsou účinné, jsou malé, jsou skladné, jsou spolehlivé. To znamená, tu vaši ochranu zabezpečí nejlépe. Tak vy jste, pane redaktore, zmínil ten Gladiátor, já jsem zmínil ten Great Gun, to znamená, byla by to dvouranová zbraň na dělené střelivo, perkusní, která do konce měsíce je volně prodejná, ale to zacházení s tou zbraní je daleko složitější a to je daň za to, že není na ten zbrojní průkaz. Je zaprvé teda jenom dvouranová, to znamená, nevystřelíte si pětkrát, vystřelíte si dvakrát a pak si dáte pauzu, protože to budete ládovat. A pochopitelně ta péče o tu zbraň je daleko složitější. Nabíjení té zbraně jaksi pro ženu bych řekl, že není příliš vhodné, nebo většina žen to neocení, ty operace, které je potřeba provádět při tom nabíjení. To znamená, řekl bych, že to je pro vás nouzové řešení, když skutečně máte k tomu zbrojnímu průkazu velký odpor. Ale jestli bych mohl doporučit, tak by to byla nějaká skutečně nějaká dámská pistole samonabíjecí, která by samozřejmě byla ten zbrojní průkaz, by byla pro vás optimální. Já jsem právě viděl video s tím Gladiátorem 50. Byl tam nějaký odborník, to ty videa tam dává na YouTube a on je to docela malý a dokonce tam říkal, že se na to dá koupit i pouzdro, jako na opasek nebo tak, jo? Jo, to jako k těm zbraním je úplně všechno. Akorát říká, máte pouze dvě rány, to je jedna věc a druhá věc, nasypete prach, dáte ucpávku, nalisujete kuly, zezadu dáte zápalku. To je operace, kterou musíte provést. Zatímco, když máte samonabíjecí pistoli, máte v tom zásobník, když vám dojdou náboje, kterých tam většinou 7, vyměníte zásobník, jedete dál. To znamená, já si nedokážu představit dámu, dívku, která má pěstěné nehty, bílé šaty a tak dále, jak prostě manipuluje třeba s černým prachem, je to věc, která špiní, že jo, to znamená, ty šaty už nebudou bílý potom, že jo. Tak na to má manžela nebo přítele, ne, na nabíjení. Rozumím, ale jako, jo, jenom říkám, že to je to řešení, ta dvouranová zbraň na dělené střelivo, ale není to optimum, je to daň za to, že prostě jsem odmítl dělat ten zbroják. Mám tady poslední dotaz, pravděpodobně podle času. Dobrý večer.
Říkali jste, že se povolují výjimky na vícerané zásobníky. Smí se s nimi střílet na střelnicích z plného na zásobníku, třeba z AK-47? A nebo jenom s těmi, dodávám já s těmi 10 ranými? Ne, ne, ne. Máte-li zbraň v současné době a střílíte-li z toho AKčka nebo z té 58-ky, střílíte dál až do té doby, než vám pro vysoký věk ten zbroják seberou. Nic se nemění pro vás. To právo, který máte, vám zůstává. To je bod číslo jedna. To je grandfathering. To znamená, právo, který jste nabyl za účinnosti současného zákona, budete mít i po účinnosti nového zákona. Teprve tehdy, děli vám dnes 17, budete si ten zbrojní průkaz dělat, v budoucnu si pořídíte to AK, tak máte variantu. Buď si ho necháte pouze s tím 10-ranovým zásobníkem a dostanete ho na povolení jako zbraň kategorie B, nebo si požádáte o to, že do toho chcete hned vkládat ty velké zásobníky, takže si požádáte o výjimku na zbraň kategorie A1 a potom na té střelnici samozřejmě střílíte s plným zásobníkem. Vůbec to neřešíte. Když budete mít třeba Glocka s 33-ranným zásobníkem, vyrábí se do toho, prodává se do toho, můžete toho Glocka s tím zásobníkem klidně i nosit, ale pakliže dostanete to povolení na zbraň kategorie A1, znamená, uvedete ty správné důvody a de facto využijete to, že na to máte právní nárok. A nebo máte ještě tu další variantu, že si požádáte o povolení na ty zásobníky zvlášť, to znamená, že budete nakládat třeba ze zásobníky do Glocka a do 58 a všechny budou nadlimitní. To znamená, máte na to jeden papír, který vás opravňuje k tomu ty velké zásobníky mít. A samozřejmě ty zásobníky můžete nosit nabité, na střelnici můžete střílet, mít tam 10 ran, 20 ran, 30 ran, co se tam vejde, to tam prostě nacpete a máte na to povolení, jste oprávněn. Ta sankce, která spočívá v tom, že vám seberou povolení na tu zbraň kategorie B a musíte o to znova žádat, ta spočívá v tom, že neoprávněně právě nabudete a nakládáte s tím zásobníkem, který je nadlimitní, který je určen pro to velký počet nábojů, bez ohledu na to, jestli tam fyzicky ty náboje jsou nebo nejsou. To znamená, není to o tom, že může mít někdo 30-ranný zásobník a řekne, já tam dávám jenom 10, tím pádem se to na mě nevztahuje, to nefunguje, to neplatí, tak to koncipováno není. Musí si skutečně, jakmile ten 30-ranný zásobník, do kterého se vede těch 30, chce mít k té zbrani a chce ho do toho šoupat, tak musí si požádat o to povolení na ten zásobník, anebo obecně na ty zásobníky, anebo o povolení na tu zbraň kategorie A1, to znamená, to je ta Bčková zbraň, do které je zasvaknutý ten velký zásobník. Takže to byla poslední otázka, kterou jsme, protože se nám blíží konec vysílání, tak pane Skalický, já bych vám chtěl za celé Svobodné rádio popřát v tomto letošním roce 2021 co nejvíc pracovních i osobních úspěchů a hlavně hodně a hodně zdraví právě v době, kdy řádí ten koronavirus jak vzteklý. Já už jsem ho měl. Já taky. A pan profesor Beran říká, že už ho nedostaneme. A já mu věřím. Já taky. Ale on má prej přijít další kmen. Ten už je v Jihoafrické republice a šíří se na Slovensku už je prej. Jo, to jsem nevěděl. Já jsem četl, že je v Anglii a ve Švédsku. No a už údajně ho chytli na Slovensku, v Německu, takže uvidíme, ale zatím vědci říkají, že by jaksi ta imunita, ať už je získaná očkováním, který nějakým způsobem se rozbíhá, ale ne moc časně, nebo tím proděláním nemoci, že by to mělo snad fungovat. Já jsem dokonce četl názor imunologa, že ta imunita by mohla být dlouhodobá po prodělaném covidu. To píše pan profesor Beran, ano. Já mu chci věřit, protože já jsem to měl opravdu těžký, není to žádná legrace a jsem rád, že jsem to přežil ve svým věku, ale může mě těšit, že tenhle ten typ koronaviru, který jsem přežil, takže už mě nepřepadne za krk. Jo, já jsem to měl, celkem byla to příjemná chřipka. Ještě dlužím panu profesoru Bradanovi děkovný dopis, protože jsem brok izoprinosin od začátku do konce tak. A skutečně bez ztráty kytičky musím zaklepat na něco kovového. Já jsem ho právě neměl ze začátku a pak už, když už se to rozjede, tak to neúčinkuje.
To už je, ano, to už je špatně, no. Ale teďka, jestli jste sledoval, vyšly nový studie, které říkají, že se dá snížit úmrtnost až o 80%, pak je, se použije ivermektin, což je antiparazitikum. Já jsem nějakým pár doktorům jsem se snažil nějakým způsobem naznačovat, že by bylo dobré udělat studii kombinace beranového izopronesinu a nějaký australáci to by byly ty účinky toho ivermektinu, co by to udělalo dohromady, protože tam nějaká léková interakce, co jsem se díval, není, takže by to mohlo fungovat hezky, ale nikdo se k tomu nemá. A nebo to možná zkouší, ale samozřejmě si to nechává pro sebe. Tak. A radši se honějí lidi do očkování Pfizerem, který tam má ten pro mě aspoň nepřijatelný mRNA složku. Tam je poctivý říct, jak dlouho to bude fungovat, nevíme. Nevíme. Jaké to bude mít dlouhodobé vedlejší účinky, nevíme. Přesně tak. Takže, pane Skalický, mějte se moc hezky, díky, že jste si na nás udělal čas a já se zase za čas ozvu a díky za informace, které mi posíláte. Velmi za to děkuju. Já děkuji vám a děkuji posluchačům za důvěru a ochotu mě poslouchat. Krásný večer. Taky vám přeji krásný večer a vy, vám, vážení přátelé, posluchači, teď nabízím další programy dnešní Svobodného rádia a zítra od 19. hodiny bude na programu Geopolitika s panem profesorem politologem, který přednáší stále ještě přednáší politologii na vysoké škole, Oskarem Krejčím. Takže vy, kteří se zajímáte o politiku, tak si nenechte ujít zítra povídání s panem Krejčím. To bylo ode mě všechno a přeji vám hezký poslech a dobrou noc.